já vás zdravím u našeho dnešního gamesplay na Team Fortress 2. Jako vždycky pokračujeme v naší sérii, nebo jako vždycky, jako obvykle teďko pokračujeme v naší 9dílné sérii, v čemž v každém dílu hrajeme za jinou postavu. Dneska máme na řadě Heavyho. Tak, Heavy výhody je to strašně těžká palebná síla, je silnej a je dobrý, a nevýhody je, že je pomalý. Ale jinak fakt jako kdo se s ním setká jako direct, no tak no prostě direct mou, jako přímo, tak nemá šanci vyhrát. Protože koukněte, střílná sniper a nic. Ale my do ní teda, no já do ní taky střílím a taky pořád. No, tak jeden inteligentní sniper nás střelil do hlavy. Dobře. Jdeme tam. Je dobrý, ve skutečnosti, když si všimnete, tak teďko vystřelím jednou a zmáčknu. Tak dole mi ubíde vždycky jenom jakoby jeden náboj, 195, 194, 193, ale teď jsem vlastně vystřelil 9 nábojů, to znamená, no, že když to tak vydělíte, vynásobíte a tak dále, tak vám vyjde, že vlastně na jeden, no jak se tomu říká, sakra. No jasně, tak vám vyjde, že vlastně na jednu střelu vystřelíme celkem. Tři naboje. Yeah! Ne. Ježišmarja, tohle to bude funny, až budu hrát za toho. Jak se jmenuje, Spy. Za Spaje. Já si vezmu do ruky takový ten luxusní, jak se mu říká. Já nevím, jak se mu říká. Sakra. No prostě tu věcičku, ten rušič těch strojů prostě. A jak tam úplně vběhnu a úplně luxusně prostě vytrolím. Jak jim to povypínám, já mám teďko ty luxusní hodinky. No tam je to. Teďko jak se ho nahoře zobrazilo. Takový ten rušič signál, jak jsou mezi tím ty znaky betena. Jsme proti červený. Wow, ani po nás mě střelil! Je štvou už! Bože! Navíc jsme pomalý hrozně, to... Koho to může bavit, když jsme takhle pomalý? Já bych se teda přiznal, tak mě úplně ze všeho nejvíc baví hrát za Spaje a za Scouta. Není to proto, že oba dva začínají na písmeno S, ale protože za prvé Scout je rychlej a já moc nemám rád jako pomalý věci. A navíc přijde rychlej, že jo. Takže se do ní kolikrát třeba ani nestihnete trafit. A... Wow, jak jede. Ne. A takový další prostě blbosti. Ale zase, jako nemáte takovou velkou palebnou sílu, to znamená, že třeba nepřítele skolíte až na několik více bodů, na několik více ran. Když to tady Heavy prostě, to je luxusní, protože ten je sice pomalej a to já moc nemám rád jako. Já nemám rád moc pomalý věci. A tak, ale takže to no a co se týče Spaje, tak ten se mi hrozně líbí protože umí dělat tohleto. Za prvé. Dva letící Spajové, to se mi tak nevidí. Protože za prvé umí takhle luxusně backstepovat, ale i to by mi tolik nevadilo, ale spíš jakože... No, jak se tomu říká? Oh. No, prostě... Že je neviditelné, že se umí přeměňovat a že je to takový stealth prostě, něco jako... z Dishonored, ten Corvou, prostě jak jsme tam měli ty různé ability, tak z toho, že jo, mimochodem, kdo se nedíval, tak se určitě podívejte, mám to v seznamu videí a je to normálně
Je to normálně... Jde do toho scouta si teoreticky nejde trefit. Tak my máme jít kam, my máme jít sem a sem černou nesakra! You suck. Ne, já to chci takhle. Victory! No to je pěkný, no ale já teď někoho nemám po ruce. To je hezčí, takhle bych to chtěl, aby to svítilo pořád, to je hezčí takhle tam. No nemůžu říct, že je hezčí. Ale, pokračujeme dál. Já jsem to měl chuť, ježiš, moment. Já jsem to měl chutěčko ukončit, ale nechci. Protože samozřejmě to, že jo. Nejsme na tý čtvrtodině, nebo ne, čtvrtodině ne. Ne, moment. Na 10 minutách, jak jsem říkal, jsme zhruba v polovině. I'm guessing. Jo, tamhle ten je modrej. Tamhle ten capturněte. Výborně, takže za pomoc Pyra. Ne. Teď běhá nějaký za ním. Jo, dobře. Takže nahoře s ním budou nějaké problémy. Ne, ten je náš. Ten je taky náš, tak co je s tím? Tak šup, capture. Jo, takže máme defended point. Což zní určitě skvěle, no a jdeme pro další. To bude zase těžký se tam dostat, nebo nabourat, nebo já nevím, co se dělá, prostě všechno. Ne. Já se o ně už budu starat. Já jdu po svůj. Jsem si říkal, že jsou... Ne. Já si říkal, že ho by tady nechali. To asi těžko. Zabít. Tamhle, ne, ale jak on se dostal nahoru, jo, to je takový tajný snipe. Take a photo. Musíme se dostat k tomu jejich bodu, hele, už ho berou, lol. Maj ho? Tak, to bylo celkem rychle. Jo, máme i tyhle ty ruce takový. Oh, yes! Blbý je, že... Já to teď po nic neuplatním. Ale jsme na 15 minutách, takže já vám děkuji za shlednutí. Pokud se vám tento game spray líbil, nezapomeňte ho lajkovat, nezapomeňte mu dát odběr, no a já se s námi naučím a uslyšíme se u příštího videa. Takže čus!